moderní dopravní terminál, který splňuje evropské standardy a zároveň vysoké nároky cestujících. Tyto atributy dnes patří k novému chebskému terminálu stejně neodmyslitelně jako stovky cestujících, kteří ho dnes a denně využívají. Chebský dopravní terminál má na české poměry nezvyklý tvar. Tvoří ho šestiúhelníková stavba, kolem níž jsou rozmístěny autobusové zastávky. V jejím centru potom cestující najdou informační centrum, občerstvení a také úschovnu. O patro výš potom sídlí moderně vybavený dispečink. Terminál, včetně okolních úprav, byl vybudován za podpory Evropské unie. Hlavním motivem pro realizaci projektu dopravní terminál Cheb byl zvláště stav původního autobusového nádraží, který byl ve značně nevyhovujícím technickém stavu. A nejen to. Nádraží, ať už autobusová nebo vlaková, jsou cestujícími v drtivé většině vnímány jako vstupní brány do měst, ve kterých stojí. Původní chebské autobusové nádraží nepůsobilo přívětivě ani v tomto ohledu. Dnes už je všechno jinak a Cheb může důstojně přivítat každého cestujícího. Mezi hlavní přínosy stavby je dosažení evropského standardu pro přepravu cestujících veřejnou hromadnou dopravou. Osobně považuji mezi hlavní přínosy terminálu moderní informační systémy, bezbariérové přístupy, zkvalitnění přepravních podmínek, zlepšení dopravní obslužnosti. Při projektování nové budovy chebského dopravního terminálu se počítalo i s návazností na přilehlé vlakové nádraží. Spojnici tvoří zastřešený pruh tak, aby se cestující, kteří do Chebu přijeli vlakem, dostali k navazujícím autobusovým spojům takzvaně suchou nohou. Celkové předpokládané náklady projektu činily 117 milionů korun. Na předfinancování se podílel kraj a město Cheb 7,5%. Celkové náklady po realizaci stavby činily 110 milionů korun, což byly skutečné náklady projektu. A podílelo se na nich Evropská unie z 85%, 7,5% státní rozpočet, 7,5% město Cheb z celkových způsobilých nákladů projektu a zbytek uhradil Karlovarský kraj. Líbí se mi tady autobusové nádraží v Chebu, kde je prostě informační systém velice přehledný. Nádraží je pěkný, velice krásně upravený, což teda město Cheb potřebovalo. Myslím si, že to teda rozhodně lepší, než to bylo předtím. Tady ta úschovna, všechno to je dobře udělané, jsou tady ty informační tabule, což je docela užitečný. Je to tady přehlednější a člověk ví, kdy mu jede ten bus, že se nemusí dívat ani do těch celá nepřehledných jízdních řádů, ale má to tady na té tabule. Já si myslím, že to je dobrý a se to vyplatilo udělat. Na závěr jenom přání, ať dopravní terminál v Chebu slouží cestujícím dobře a dlouhá léta, nejenom v době udržitelnosti.